Ahoj, Conny z Awesome BI. Dneska navážeme na předchozí video o nastavení Incremental Refresh a podíváme se na pokročilé možnosti. Jak nahrát data do Power BI, pokud prvotní stažení dat padá na časovém limitu, jak spravovat partitions v Management Studiu a jak lze nasadit nové změny bez toho, abychom museli report publikovat a ztratili veškerá data. Dost povídání a jdem na to! Hned na začátku je dobré zmínit, že abychom mohli dané věci vyzkoušet, je zapotřebí mít k dispozici XML endpoint, který je dostupný v prémiových licencích. Následně je zapotřebí mít povolený daný endpoint v admin menu v rámci nastavení tenantu a v sekci Capacity Settings vybraný Read-Write operace. Na začátku si ukážeme, jak lze po částech nahrát data do Power BI služby, pokud prvotní refresh dat je velký a padá na časovém limitu, stanovený samotnou službou nebo zdrojem dat. V naší ukázce máme nastavenou archivaci dat na 1 rok a chceme stahovat data inkrementem za aktuální den. Pokud stažení dat za 1 rok je hodně a padá to, tak je dobré si nastavit maximální hodnotu na měsíce, třeba 12 měsíců. Jakmile report vypublikujeme do služby, tak se můžeme podívat, jak datový model vypadá na pozadí. K tomu využijeme SQL Server Management Studio, kde zvolíme, že nás zajímá Server Type Analysis Services a do názvu vložíme XML Analysis Endpoint, který najdeme ve službě. V rámci nastavení pracovního prostředí vybereme sekci Premium a dole si skopírujeme náš XML Endpoint. Ten vložíme do Management Studia, následně zvolíme vhodný typ připojení a klikneme Connect. V rámci studia se nám zobrazí veškeré semantické modely uložené v daném pracovním prostředí. Rozbalíme si náš model a v rámci tabulek si vybereme naši tabulku a klikneme Partitions. Následně vidíme, že existuje pouze jeden Partitions, jelikož jsme ještě neaktualizovali datový model. Abychom aplikovali Incremental Refresh bez aktualizace datového modelu, je zapotřebí spustit iniciální load bez dat. Ukážeme si 2 způsoby. Univerzální a nejrychlejší způsob je se připojit přes Tabular Editor do služby pomocí XML endpointu. Tabular Editor ve verzi 2 je zdarma, odkaz ke stažení najdete v popisu videa. V rámci editoru klikneme na nové připojení k našemu modelu, vložíme náš XML endpoint a klikneme OK. V rámci tabulek si zobrazíme naši tabulku a pravým tlačítkem vybereme Apply Refresh Policy. Tímto způsobem se vytvoří všechny oddíly, ale bez dat, co přesně chceme. V rámci Management Studia klikneme Refresh a vidíme, že se nám vytvořily partitions pro každý měsíc a dny v měsíci bez jakýkoliv dat. Pokud teď klikneme aktualizovat u semantického modelu, půjdeme zpátky do studia, dáme refresh, tak se nám aktualizoval pouze poslední den. Možná si říkáte, co ostatní dny? Ostatní dny je možné si dotáhnout postupně, klikneme na ikonku Proces a vybereme partitions, které chceme aktualizovat. Pouze takové množství, aby to zvládl náš zdroj. Já například vezmu poslední 2 měsíce. Následně je potřeba změnit proces mode. Pokud bychom nechali default, tak se nic nestane a full by nám naopak nahrál všechno, co taky nechceme. Všechno, co si tady klikáme, tak je jenom skript, který je možné si zobrazit a spustit kdekoliv jinde. Taková zajímavost. Nicméně my klikneme OK a jakmile to úspěšně doběhne, tak vidíme, že se nám načetla pouze data za dané 2 měsíce. Stejným způsobem bychom postupně aktualizovali všechny partitions. Následně můžeme jít do Power BI reportu a zkontrolovat si, že vše funguje správně. Boom! Pravděpodobně uvidíte chybu, že je potřeba provést rekalkulaci datového modelu nebo provést refresh dat. V našem případě by stačilo provést refresh dat, ale pokud vám nebudou fungovat vztahy, hierarchie nebo počítané sloupce, tak je potřeba provést i rekalkulaci modelu. V rámci Management Studia
klikneme pravým tlačítkem na náš semantický model a vybereme proces Database. Zde můžeme ponechat default nebo vybrat přímo proces Recalculation, která rekalkuluje pouze datový model. Klikneme OK. Jakmile to doběhne, půjdeme zpátky do reportu a aktualizujeme stránku. Jak vidíme, vše funguje správně. Pokud nemůžete použít Tabular Editor, tak existuje ještě další způsob, kde si ukážeme i nasazování změn do služby. Půjdeme do Power Query Editoru a přidáme podmínku, abychom odfiltrovali všechny data. Například Activity ID se rovná 0. Je důležité, aby docházelo ke query foldingu, jak můžete vidět zde. Odkaz na video o query foldingu přikládám výše. Pokud máte přístup přímo do zdroje, tak můžete vložit podmínku do view, že 1 se rovná 0 a celý proces bude ještě jednodušší. Zde vidíme, že se nám nenačetla žádná data, což je dobře. Změnu následně aplikujeme a dáme publikovat. Následně u semantického modulu klikneme aktualizovat a načtou se nám všechny hodnoty na základě nastavení incremental refreshe. Jelikož máme nastavenou podmínku, tak ve studiu vidíme, že se vše načetlo, ale nemáme zde žádné řádky. Jakmile klikneme aktualizovat znova a půjdeme zpátky do studia, zde klikneme refresh, tak vidíme, že se nám aktualizuje pouze poslední partitions, tudíž incremental refresh se aplikoval správně. Abychom nahráli i data, je potřeba odstranit námi přidanou podmínku. Půjdeme zpátky do Power Query Editoru. Zde odstraníme podmínku a změnu aplikujeme. Pokud máme podmínku ve zdroji, tak ji smažeme a vrátíme vše do původní podoby. Pokud bychom teď report publikovali, tak všechny změny přepíšeme a to nechceme. Je potřeba nasadit jenom metadata a k tomu slouží externí nástroj ALM Toolkit, který je dostupný zdarma. Odkaz na stažení najdete v popisu videa. Je zde potřeba zadat náš XML endpoint a vybrat náš dataset. Následně ALM Toolkit porovná naší desktop verzi s online verzí a ukáže nám změny. Ještě než se pustíme do změn, tak je dobré si zkontrolovat nastavení a ujistit se, že máte zaškrtlé, že chcete zachovat partitions a v rámci Database Deployment máte vybranou hodnotu Do Not Process nebo Recalc, pokud chcete provést i rekalkulaci datového modelu. Nastavení je dobré si přizpůsobit podle potřeby a jednotlivé kroky si i vyzkoušet, abyste věděli, co přesně dělají. V rámci změn nás zajímají řádky, kde je hodnota update, tudíž zde došlo ke změně. Je možné si takové řádky přímo vyfiltrovat. V rámci změn vidíme, že jsme odstranili řádek filter rows 1, což je správně. Následně klikneme Validate Selection, kde dostaneme zprávu, že aktualizujeme tabulku aktivita a ponecháme cílové partitions. Klikneme OK a dále možnost Update. Boom! A vidíme, že jsme úspěšně nasadili metadata do služby. Tímto způsobem jste schopni nasazovat změny online podle potřeby, včetně nastavení incremental refreshe. Těch možností existuje opravdu hodně. Pokud půjdeme zpátky do služby, klikneme refresh a podíváme se do Management Studia, tak jakmile aktualizace doběhne, vidíme, že se nám doplnila data pouze za aktuální den. Zbylá data si následně nahrajeme stejně jako v předchozím případě. Co na to říkáte? Jste ohromený, jaké možnosti v Power BI existují? Pomohlo vám to? Rádi byste cokoliv doplnili? Určitě dejte vědět a napište níže. Obecně, pokud je možné data jednoduše nahrát znova do Power BI, tak tyto možnosti nemusíte využívat a report prostě přepublikujete. Nicméně je dobré vědět, že tyhle možnosti existují a je možné je kdykoliv využít. Pokud se vám video líbí, dejte mu palec nahoru, sdílejte ho dál. Pokud se vám líbí obsah a nechcete přijít o další videa, přihlašte se k odběru níže. A jak jinak, než uvidíme se do dalšího videa. Stay awesome!